jestli si myslíš, že poníci jsou k ničemu, tak zírej. Co? Vozit prďata? Takový voprus. Tohle je, milý huby, jen začátek. Buď tu, Michale. Ahoj, tele. Co všechno poníci dokážou? Poníci dokážou úplně všechno, co velký koně. A dokonce si myslím, že jsou ještě šikovnější a vzhledem ke své váze unesou i větší zátěž než velký kůň. Jenže náš huby má vyšší cíle. Mohl by jezdit parkour? No jasně, na to se můžeme klidně hnedka podívat. Páni, ten válí. No a to je menší než já. Ahoj. Jak dlouho už na poníkovi jezdíš? 2 roky. A kolik ti je? 3,5. A co tě nejvíc baví? Skákání. Tak vidím, že jezdce si tu vychováváte už od plenek. Liší se v něčem trénink poníka od koně? No, v podstatě se v ničem neliší, akorát jediný takový problém je, že ten dospělý trenér nemůže toho poníka sám přeježďovat. Tudíž je jakoby náročnější toho poníka naučit ty správné věci, aby se na ně mohly začít učit jezdit děti. Jak vysoké překážky poníci při parkouru skáčou? Tak třeba takovýhle takhle malý poník skáče až 1 metr a ty poníci vyšší skáčou až 1,20 m. Tolik? Tak to bych fakt nedalo. A to jsem o hlavu větší než huby. Já jdu trénovat. Moment, nejdřív se musíš připravit. Jaký pak přípravy? Prostě se rozběhnu a skočím, ne? No. A jezdec jako bude sedět kde? Koko na zadku, ne, Koko? Než s poníkem vyjedeme na výšku, je potřeba ho osedlat a nauzdit. Poník totiž vyžaduje stejnou přípravu a péči jako velký kůň. Než vyrazíme, je třeba poníka důkladně vyhřebelcovat. Jinak mu nečistoty pod výstrojí způsobí odřeniny. Sedlo musí poníkovi přesně sedět, nesmí škrtit a tlačit. Typ sedla se liší podle toho, jestli si chcete vyrazit na běžnou výšku nebo jdete rovnou skákat parkour. Při nauzďování buďte opatrní, abyste udidlem neuhodili poníka do zubu. Mohl by vám to oplatit kousnutím. A nezapomeňte, že ideální váha jezdce na poníka je do 50 kg. Tak pozor, ať ho nepřetížíte. Projížďkou uděláte poníkům velkou radost a předejdete tím zlozvykům, které si rádi vytvářejí. I pro ně totiž platí, kdo si hraje, nezlobí. Tele, co to, Koko, se vysuješ? Kokodák? Vypisuju. Huby mu zdravotní průkaz. A k čemu to? To musí mít každý poník. Je to jeho zdravotní karta. Kokoďák, taky bych chtěla nějakou průkazku. Koko. Není problém. Papíry na hlavu ti vydají všude. Zavoláme doktorovi. Haló? Buď tu, paní Pernicová. Ahoj, tele. Jsou poníci často nemocní?
často nemocní nebývajitelé. Jediná nemoc, která je u poníků častá, je schvácení kopy. To já bývám, koko, často schvácena. Radši si taky zajdu k doktorovi, koko, dák? Schvácení kopyt je zánět kopytní škáry a poník si to může udělat tak, že ho necháte celý den napást jarní travičky anebo že vám v noci uteče z boxu a sežre celý pytel ovsa. Podle čeho poznám, že na poníka něco leze? To poznáš úplně jednoduše, tele. Poník je smutný, nebo leží a nechce vstávat, případně mu někde teče krev, anebo mu houří oko. Řeknu vám, že být nemocnej je otrava. To mám hned po náladě. Když se teď Huby pustil do skákání, tak nehrozí mu nějaký úraz? Když si najde šikovnýho jezdce, tak mu úraz nehrozí. Ale kdyby se náhodou něco stalo, měl by být poník očkovaný proti tetanu. Radši budu dávat pozor, abych si někde něco nezlomil. Děkuju. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. To není kůň, ale květináč. To jsem si asi nevšimlo. Když já jim dám ovsa, oni skáčou hopsa. Zatím máš jen hlínu, koko. Ale vyroste z ní oves. Nedávno jsem zaselo. No a než sklidíš, poníci umřou. Tak to se, kámo, pleteš. Než bude oves, dostane Huby tadyhle jablka, taky mrkve a dokonce tvrdej chleba. Hele, koko, a co nějaký mlsky máš? Jasan. Cukříček. Dívej. Mňam. A jeden si dám. Mňam a možná ještě jeden. Cokla, to je dobrý. Jako si poslední. Ty tele, koko, dák, nech to radši koňovi, koko. Takže, už je to tady. Mám, co jsem chtěl. Teď to budu muset zkusit. No tak, klid, jsem přece dobrý, že jo? Stačí se jenom soustředit. To dám. Nádech, výdech, nádech, výdech. Ke startu. Připravit. Pozor. Teď! Tyjo, já to nedám. Nevěš hlavu, Huby, s plným břichem by to neskočil nikdo. No, to je fakt. Dost jsem se přežral těch jablek. Jdu si dát šlovíka. Ještě jsem chtěl dodat, že na ustájení a chov jsme my, poníci, nenároční. Jú, dali mi sem tolik sena. Neříkal jsi, že jsi předspaný. No ale trocha sena se mi do břicha přece jenom ještě trošku vejde. A jsme hrozně důležitá zvířata. My, poníci, sloužíme především jako jezdecké koně pro děti, na poutích nebo v cirkusu. Ale kde pak cirkus? Teď si chvilku zdřímnu a pak jdu zase na to. Hop, hop, budu slavný parkourový pony, heď. A teď už... Dobrou noc. Ahoj. Páni, já jsem nějaký lehký. Skáče mi to skoro samo. A hop. Ten parkour je fakt brnkačka. Vždyť já lítám jako blesk. Ani jezdce necítí. Moment. Vždyť já necítím ani kopítka. Pojedím. Ještě to zkusím tady. A hop. No. Je to jenom sen, ale jen co se vyspím, jdu vážně na to.